Hezký dobrý večer. V dnešním dílu soutěžního pořadu Chcete být milionářem pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Pan Miroslav Štorch z Prahy čeká na zadání 7. otázky za 40 000 korun. Předešlých 6 otázek zvládl sám a do dnešní hry má tedy všechny nápovědy. V publiku mu drží palce jeho kolega pan Stanislav. Dobrý večer. Pane Štorchu, jak se cítíte dnes večer? Jste zahřán řádně na provozní teplotu? Dá se to tak říct. Jakou částku byste si rád odnesl? Takovou, aby tam nebylo příliš velké riziko, že spadnu na 10 000. To znamená, že když dosáhnete nějaké částky, která se vám bude zdát příjemná, tak už nebudete riskovat. Dobře. Rozšiřoval jste si nějak obzory za tu dobu, co jsme se neviděli? Trochu jsem si zopakoval českou historii. Tak uvidíme, jestli se v těch otázkách někde objeví, jestli budete mít příležitost ty vědomosti zužitkovat. Dobře, je před vámi 7. otázka za 40 000. K dispozici máte stále všechny 3 nápovědy. Pojďme se na tu otázku podívat. Otázka zní. Falcký kurfiřt, zvolený roku 1619 za českého krále. Jarní král, letní král, podzimní král, zimní král. To jsem si naštěstí zopakoval. Tak vidíte. Když si měli profesora dějepisu, který dával známky z pololetí vždycky podle obličeje, vůbec nás celý pololetí neskoušel. Štork za 2, nazdar. A tak jsme se moc naučili, jak to člověk musí dohánět na starý kolena. Tak pokud se pamatuji, tak to je Dčko, zimní král, protože vládl jenom krátce. Pak sice ještě vládl jednou, ale to zimní král platí, Dčko. Dejme D. Je to tak, máte 40 000. Otázka 8. za 80 000. Co je to gakost? Pánevní kůstka, drobná rostlina, krmná moučka, zakrnělá ploutev. Pánevní kůstka to není určitě, krmná moučka taky ne, zakrnělá ploutev. Já bych řekl, že je to drobná rostlina. Je mi to povědomý termín z biologie. Bčko, prosím, označte. Poslední slovo? Aby jsme nezdržovali tady dlouho. Dobře. Takže B? B. Dejme B. Kakost, latinsky geranium, je květina z čeledi kakostovitých. Máte 80 000. Máte stále 3 nápovědy. Před vámi je otázka 9. za 160 000 korun. Anglický vědec Ernst Rutherford obdržel v roce 1908 Nobelovu cenu za fyziku, za chemii, za biologii, za lékařství. To je známá postava z jaderného výzkumu. Takže vedle Fermiho a dalších. Fermi byl později, takže to je jednoznačně A, fyzika. Jednoznačně A, fyzika. Nebojíte se, že přijdete o 70 000? Určitě ne. Určitě se nebojíte, nebo o ně určitě nepřijdete? Tak nebojím se. Takže? Prosím, označte A. Dejme A. Ač fyzik získal Nobelovu cenu za chemii. Právě jste přišel 70 000. Tak to jsem podcenil. A to riziko, měl jsem si vzít nápovědu. No. Je to škoda. Všechny 3 nápovědy k dispozici. Tak to nedá se nic dělat. Příliš jistý. Nedá se nic dělat. Já nalistuji tu vaši cenu, která je 10 000. To je všechno, co dnes získáváte. Je to škoda.
Sedl jste si dobře. Mějte se hezky, nashledanou. Rozloučili jsme se s panem Štorchem a nyní mezi sebou přivítáme nové soutěžící. Ti zavolali na naše telefonní číslo 906 500 900, zodpověděli správně zadané otázky a byli počítačem vybráni ke hře u nás ve studiu. Jsou jimi František Němeček, Husinec, Jan Středa, Úpice, Jiří Rot, Praha, Pavel Uminský, Hrušovany u Brna, Josef Zaplatílek, Zliv, Miloslav Vítek, Česká Skalice, Michal Kuneš, Praha, Daniela Pleslová, Turnov, Oto Bílek, České Velenice a Ladislav Červený, Brno. Pravděpodobně každý z této desítky by se rád posadil naproti mně do soutěžního křesla. O tom, kdo takové štěstí bude mít, rozhodne rychlost a správnost odpovědi na náš první rozstřelový úkol, který zní. Seřaďte vzestupně následující přípony podle oxidačního čísla prvku ve sloučeninách. Za A itý, za B istý, za C ný, za D natý. Správné řazení vypadá takto. Ný, natý, itý, istý. Správně odpověděli a nejrychlejší čas měla Daniela Pleslová. První dáma, která dnes usedá do horkého křesla proti mně, je paní Daniela Pleslová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste z Turnova. Ano. Jste maminkou jednoho syna. Jste osoba samostatně výdělečně činná. Takový mini podnikatel. Mini podnikatel. V jakém oboru? Prozradíte nám? No, prodávám zákusky, aby jsme si ten život trošku osladili. Ono to není moc jednoduchý v tom mini podnikání. Takže oslazujete lidem život. I sobě. I sobě. To je dobře. Vaše zájmy jsou hudba, literatura, cestování a život jako takový. Výhru byste věnovala na splacení dluhů, na cestování a na dárky pro radost. V publiku je vaše kamarádka Lenka, kterou zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ta vám jistě drží palce. Podívejme se na hru, na to, co vás čeká. Je tady celkem 15 otázek. Můžete vyhrát až 10 milionů. K dispozici jsou vám dva záchytné body, otázka pátá za 10 tisíc, otázka desátá za 320 tisíc korun. Pokud tyhle otázky správně zodpovíte, už nemůžete spadnout zpátky. K dispozici máte tři nápovědy 50 na 50, nápovědu přítele na telefonu a nápovědu publika zde v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit, pokud jste ještě definitivně neoznačila odpověď na následující otázku. Všechno je jasné? Ano. Chcete být milionářkou? Určitě. Tak pojďme na to, je tady první otázka za 1000 korun. O daru, který působí nepříjemnosti nebo těžkosti, přeneseně říkáme, že je to dar zlodějský, šibalský, pytlácký, danajský. Myslím, že je to tady jasný, je to dar danajský. Dejme D. Máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000. Když vás někdo obratně zbaví vašeho postavení, řeknete o něm, že vás vygorotkoval, vydámoval, vyšachoval, vykuželkoval. Tak v tomto případě to bude C-čko, vyšachoval. Podívejme se, jestli máte pravdu, dejme C, je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Když je něčeho málo, obvykle říkáme, že je toho jako muškátu, šafránu, hřebíčku, zázvoru. Když je něčeho málo, tak je toho rozhodně jako šafránu.
Takže B. Dejme B. Je to tak, máte 3000. Otázka čtvrtá za 5000. Kam se vydal Šemík s Horymírem po překonání Vyšehradských hradeb a Vltavy? K Nebušicím, k Nemanicím, k Nehvizdům, k Neumětelům. Pokud mě paměť neklame, tak se rozběhl k Neumětelům. Takže odpověď D. Nepochybujete o tom? Ani ne. Poslední slovo D? Ano. Dejme D. Správně jste nepochybovala, máte 5000. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000 korun. Poslední písmeno v řecké abecedě se nazývá alfa, omega, gamma, beta. Myslím, že správná odpověď je za B omega. Za B omega? Dejme B. Písmeny alfa, beta, gamma, abeceda začíná. Máte pravdu a 10 000. Tak to pomyslné první patro je za vámi. To bychom měli. To bychom měli doma. Pojďme se podívat na šestou otázku za 20 000. K dispozici máte stále všechny tři nápovědy. Otázka zní. Kterou barvou jsou na evropských horách označovány nejobtížnější sjezdovky? Žlutou, modrou, červenou nebo černou? No já myslím, že černou, protože to tak analogicky odpovídá, že jo? Že jsou smrtonosné, jako myslíte? Obávám se, že občas jo. Takže odpověď zní za D černou. Dejme D. Není co dodat. Máte 20 000. Otázka sedmá. Které povolání vykonával v dřívějších dobách štolba? Hajného, kováře, podkoního, truhláře. No opět si myslím, že to vím. Zaplať pán Bůh, je to C podkoní. C podkoní, myslíte, že byl štolba? Myslím. Nemohl to být hajný? Císařský štolba? Mohlo to být cokoliv, ale já si myslím, že to bylo C podkoní. Protože vodil koně pánovi, když na něj chtěl nasednout. Ale vidím toho štolbu, jak vede toho koně k tomu svým pánovi. Takže konečná odpověď? C podkoní. Dejme C. Byl to správce konírny, přesně řečeno, odpověď je to správná, vy získáváte 40 000. Otázka osmá. Za 80 000 korun. Který film nerežíroval Zdeněk Podskalský? Světáci, Kulový blesk, Bílá paní, Kristián. No, chvíli asi zauvažuju. Vychází mi z toho, že Kristiána by neměl režírovat Zdeněk Podskalský, ovšem, jestli to není nějaký chyták. I to je možné. To je velice běžné tady. Takže... Kristián je ale film z doby druhé světové války a to ještě Zdeněk Podskalský, myslím, že nerežíroval nic.
já poprosím publikum o návštěvu. Aby vám to potvrdilo? Dobře. Poprosíme tedy publikum. Zopakuji otázku. Jaký film nerežíroval Zdeněk Podskalský? Za A Světáci, za B Kulový blesk, za C Bílá paní, za D Kristián. Hlasujte prosím teď. Diváci vám jednoznačně vaši domněnku potvrdili. Když jsem jim to tak hezky řekla předem, ale já myslím, že označím Dčko. Dejme D. Film Kristián režíroval režisér Martin Frič. Máte 80 tisíc. Jednu nápovědu jste zužitkovala, zbyly vám dvě. Před vámi je devátá otázka za 160 tisíc. Ta situace je pořád velmi příznivá. Podívejme se na devátou otázku. Jací jsou běžci v názvu románu Zdeňka Zapletala? Ranní, polední, večerní, půlnoční. Prosila bych 50 na 50. Dejme 50 na 50. Pomohlo vám to? Jsou to půlnoční běžci. Odpověď správná je D. Jak jste k tomu došla? Možná jsem to kdysi četla. Četla jste to. Takže máte dojem, že se nemýlíte? Ano, přesně tak. Takže D? Ano. Dejme D. Poprvé byl vydán v roce 1986 a jeho název je Půlnoční běžci. Máte 160 tisíc. Druhý záchytný bod. Otázka desátá za 320 tisíc korun. Pokud správně odpovíte, tahle částka vám zůstane. Ve kterém městě se narodil vynikající sportovec a několikanásobný olympijský vítěz Emil Zátopek? Ve Frýdku Místku, v Kopřivnici, v Karviné nebo v Opavě? Takže poprosím o poslední nápovědu přítele na telefonu. Byla bych ráda, kdybychom zavolali pana Pavla. Pana Pavla. Dobře, není problém, zavoláme pana Pavla. Ano. Dobrý večer, pan Pavel. Ano. Dobrý večer, Martin Price u telefonu a soutěžní hra Chcete být milionářem. Znáte paní Danielu Pleslovou? Ano, znám. Ona vás zná také, proto si vás zřejmě vybrala jako svou nápovědu. A protože je tady v horkém křesle v naší soutěži, tak by potřebovala od vás radu. Poradíte jí? No, pokusím se. Tak se pokuste. Já jí předám slovo, ale ještě předtím vás upozorním, že na zadání a zodpovězení té otázky máte pouze 30 vteřin. Takže si pospěšte. Teď jí dávám slovo. Mluvte prosím teď. Ahoj Pavle, ve kterém městě se narodil vynikající sportovec a několikanásobný olympijský vítěz Emil Zátopek? Za A ve Frýdku Místku, za B v Kopřivnici, za C v Karviné, za D v Opavě. To teda nemám tušení. To je mi líto. Bohužel. Tak díky, to se nedá nic dělat. Není zač. No. Tak co teď? Váš přítel vám neporadil? No, protože to opravdu netuším a mám zakázáno otci riskovat, tak ukončím hru.
Vůbec nemáte žádné povědomí? Nemám. 160 tisíc je 160 tisíc. To pro mě určitě. Takže to mám skončit? Ano. Poslední slovo? Ano. Tak tedy ukončeme hru. A teď mimo soutěž. Nebo zeptám se vaší přítelkyně, jaký má typ. Tušíte, kde se narodil Emil Zátopek? Já nevím, ale řekla bych, že na Moravě. Na Moravě. Ale nevím, kde, v jakém městě. Tak paní Danielo, typněte si, jen tak, abyste viděla... Opavu. Opava? Tak dejme Opavu. Bylo to v roce 1922 a správná odpověď je za B v Kopřivnici. Dobře jsem to je, to je také na Moravě, ale není to Opava. Každopádně vy získáváte částku 160 tisíc korun. Můžete ji investovat do zákusků nebo do vaší cukrárny. Já vám v téhle částce gratuluju, užijte si ji. Asi je dobře, že jste neriskovala. Naschledanou. Nevím, do jaké míry je paní Pleslová spokojená s vyhranou částkou, ale předpokládám, že ano. Zbývajících 9 soutěžících má nyní příležitost zahrát si o stejné nebo i větší peníze. Pojďme na rozstřelový úkol. Seřaďte části oblečení stojící osoby od zhora dolů. Za A kalhoty, za B čepice, za C ponožky, za D sako. Správná odpověď. Čepice, sako, kalhoty, ponožky. Správně odpověděli a nejrychlejší čas měl Miloslav Vítek. Dalším odvážným mužem, který bude pokoušet štěstí, je pan Miloslav Vítek z České Skalice. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste ženatý, máte 2 děti. Souhlasí. Dcery, syny nebo dceru? Mám to napůl, mám starší dceru, mladšího syna. Syn je se mnou tady. Ano, ten je v publiku, je to syn David. Dobrý večer, Davide. Dobrý večer. Vy pracujete jako úředník a vaše zájmy jsou zahrádka, vodní turistika. A výhru byste věnoval na cestování a na bydlení. Dalo by se to tak říct. Kam byste rád cestoval? Tam, kde jsem ještě nebyl. To znamená? A nebo tam, kde toho je moc. To se nedá vyjmenovat všecko, kde jsem nebyl. No a zopáknout si tam, kde se líbí. To je u nás. Takže jaká částka by vás uspokojila? No, tak to je 10 milionů. 10 milionů. No tak pojďme na 10. To byla dostatečná částka. Pojďme pokořit tuhle částku. Proč ne? Chcete něco pravidlo? Myslím, že není potřeba. Všechno je jasné. Dobře, je tady první otázka ve hře, která má název Chcete být milionářem? Co se člověku otevírá v kapse, když od někoho slyší nebo vidí provést něco neomaleného? Placatice? Psí konzerva? Peněženka? Kudla? Tak dáme Dčko bez nějakého dlouhého zdržování. Dejme D. Když to vidím, otevírá se mi kudla v kapse, se říká v lidovém mrčení. Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Když se někdo rozhodne potvrdit domluvenou věc, často prohlásí, že je to na vápno, na sádru, na cement, na beton. No tak ještě si myslím, že jsem jistý na beton, Dčko zase. Dejme opět D. Je to tak, máte 2000. Otázka třetí. Která část Adamova těla posloužila dle starého zákona hospodinovi k vytvoření první ženy Evy?
žebro, ucho, střevo, lýtko. No tak ať to není tak jednotvárný, dáme pro změnu háčko. Dejme žebro. A, říká se Adamovo žebro, máte pravdu a 3000. Otázka čtvrtá za 5000. Pojem sonda není běžným odborným výrazem v oboru lékařství, knihovnictví, kosmonautice, geologii. No tak dáme další změnu. Řekněme Bčko, knihovnictví. Dejme B. Dejme B. Je to tak, máte 5000. První záchytný bod, otázka pátá, za 10 000. Jak se jmenuje zpracovaná kůže z vysoké jelení zvěře? Jelenina, jelenka, jelenice, jelena. Tak pořádně to vychází na samou změnu, dáme C, jelenice. Dejme C, uvidíme, jestli máte pravdu. Používá se na obuv, oděvy a v galanterii. Říká se jí rovněž semiš. Máte 10 000. Sláva z nejhorší jsou jsme v tom. Tahle částka už je vaše, o tu nemůžete přijít. Před vámi je otázka šestá za 20 000. Když napadne raný sníh, říkáme, že jeden svatý přijel na bílém koni. Který? Martin, Petr, Michal, Pavel. No, na koni jezdí Martin, dáme A. Na bílém koni. Na bílém koni. Myslíte, že to není třeba Pavel? Na bílém koni, Pavel. Nevím, neznám, nejsem tak zběhlej v koňským sportu, ale sadil bych na toho Martina. Sázíte na Martina? Kdybyste o tom mohl něco vědět, ne? Kdybych vám pravdu řekl, tak si to vůbec nějak nevybavuji. Dobře, bílej koň není to, na čem byste rád jezdil, dobře. Ale stejně sadím na to, na Ačko, na Martina. Tak dejme A. Já mám svátek 11. listopadu, všichni mi říkají, kde je ten sníh, Martine? Máte pravdu, a 20 000. Sedmá otázka, za 40 000. Které z těchto měst bylo postaveno v roce 1420 husity jako vojenská základna? Tábor, Josefov, Terezín, Turnov. No, to jste brzo přitvrdil. Já ne. Aby mi soutěžící nevyčítali, že teda soutěžící, tady publikum nevyčítalo, že jsem k ním skoupej, poprosím o nápovědu. Dobře. Publika. Uvidíme, jestli vám publikum poradí, nebo jak vám poradí. Já jim zopakuji otázku. Které z těchto měst bylo postaveno v roce 1420 husity jako vojenská základna? Za A Tábor, za B Josefov, za C Terezín, za D Turnov. Hlasujte teď. ...78% publika si myslí, že to byl Tábor. Nabízí se to, ale nemusí to být pravda. No, ne, publikum většinou nesklamalo a bývá v dobré formě, takže dáme to, co si myslí publikum, dáme Ačko. Dejme A. No. Publikum. Publikum je zvláštní útvar, který někde radí dobře, někde radí špatně. To je pravda. Jestli vám poradilo dobře, se dozvíte za chvíli.
Jsme tady znovu se soutěžní hrou Chcete být milionářem. Tím by se rád stal i pan Miloslav Vítek z České Skalice, kterému za malou chvíli oznámím, zda se rozhodl pro správnou či nesprávnou odpověď na otázku 7 za 40 000 korun. Otázka zněla takto. Které z těchto měst bylo postaveno v roce 1420 Husity jako vojenská základna? Možnosti byly 4, jako vždy, Tábor, Josefov, Terezín nebo Turnov. Pan Vítek zvolil nápovědu publika, kterému poradilo, že by to měl být Tábor za A. Já jsem říkal, že publikum někdy radí dobře, někdy špatně. A teď vám řeknu, že původní název Husity vybudované opevněné osady byl Hradiště hory Tábor. Máte 40 000. Publikum vám poradilo správně. Dělal jste mě radost, vy i publikum, kterýmu děkuju. Osmá otázka za 80 000. Ve kterém českém filmu zazněla písnička, v níž zpěvák prohlašuje Mám jednu ruku dlouhou? Pelíšky? Jízda? Postřižiny? Nebo Šakalí léta? No, je to písnička, myslím, skupiny Buty, jestli se nepletu. Pak to je Jízda, Bčko. Nebyla to Šakalí léta? A byla jiná. Dáme jiná. Bčko. Dáme Bčko. Dejte mě Bčko. No, já vám ho klidně dám. Tak to zkusím. Jde o to, jestli je to správně. To se pozná. Poslední slovo? Až za chvíli, poslední. Dejme B. Byla to písnička Radka Pastrňáka v provedení skupiny Buty, jak jste řekl správně. Ten film natočil Jan Svirák. A opravdu se jmenoval Jízda. Vaše jízda pokračuje, máte 80 000. Otázka devátá za 160 000 korun. K dispozici máte stále dvě nápovědy. V jakém slohu postavil Krištof Dientzenhofer dřevnovský kostel svaté Markéty? Gotickém, románském, barokním, secesním? Krištof dřevnovský kostel svaté Markéty? No. To je problém. Takže zavoláme pana Josefa. Pana Josefa. Dobře, zavolíme pana Josefa. Prosím, Hauk. Dobrý večer. Martin Price u telefonu, soutěžní hra Chcete být milionářem. Já jsem neslyšel úplně přesně vaše jméno, ale Hauk jste pan... Hauk Josef. Josef. Ano. Hauk Josef. Je to on? Je to on. Ježda, tam mě slyší. Jste to vy. Dobře. Pan Miloslav Vítek by od vás potřeboval poradit při otázce deváté za 160 000 korun. Ježkovi oči. Jsou tu i vyšší částky. Dobře, tak jdeme na to. Běžte na to, já mu předám slovo, jenom upozorním, že na to zadání a zodpovězení je 30 vteřin a teď mu skutečně dávám slovo. Mluvte prosím teď. Ahoj, Josko. Ahoj. V jakém slohu postavil Krištof Dientzenhofer břevnovský kostel svaté Markéty? Gotickém, románském, barokním nebo secesním? Baroko, Miloši, bez váhání, baroko. Tak seš jednička, Pepo, díky. Seš doma. No, ještě ne. Tak dobře, pak mi díky. To řekneš všechno, ahoj. Díky, ahoj. Není o čem pochybovat, dáme C, baroko. Dejme C, baroko. Kostel byl postaven v letech 1708 až 15. Většinu oltářních obrazů vytvořil Petr Brandl. Pod chórem chrámu byla odkryta románská krypta. Ale ten kostel je barokní. Máte 160 000.
Zatím se snažíte, je to dobrý. Máte stále ještě jednu nápověru, 50 na 50, a čeká vás druhý záchytný bod, otázka 10. za 320 tisíc. Český básník, prozaik a dramatik Viktor Dyk napsal sbírku básní s názvem Brána, Vesmír, Okno, Dveře. No, 50 na 50 zkusíme. Dejme 50 na 50. Zůstalo C okno a B vesmír. Tak teď bych si potřeboval zavolat ještě jednou. To je to. Máte možnost riskovat nebo typovat, jak chcete, a získat 160 tisíc navíc? A nebo můžete spadnout na 10 tisíc? To už by bolelo hodně. Nebo hru ukončit? To vidím dost reálně. Ne, protože nejsem žádnej expert na literaturu. Hráčskou duši. Spokojíte pouze ze 160 tisíci? No, tak není to 10 milionů. Na začátku jste mluvil 10 milionů. No, když jsem myslel, že budete trošku vstřícnější třeba, že jo? Já nejsem vstřícný, já jsem velmi vstřícný. No, ale byly horší věci. Ne, na mě by se moc lobili všichni. Zůstaneme tady na tom, hru ukončíme. A jste velmi blízko. No, jedna z těch možností. Je jedno, určitě jedna z nich to je. A já bych si potom moc nadával a mě by nadávali taky. Zkuste to ukončit, prosím. Mám to zkusit nebo... Zkuste to úplně nebo dokonat. Ukončit. Dokonat. Takže konec hry? Dobře. Nepůjde to dál. Ukončeme. Jestli tuší, která z básnických sbírek to byla, jestli vesmír nebo okno. Netuším, typoval bych. Tak si typněte, schválně. Vesmír. Vesmír. Dejme vesmír za B. Správně to bylo okno. No, pozdě bych a honití, nevadí. Vám to nevadí? Ne. Dobře. V tomto případě rozhodně. Když vám to nevadí, tak vám předám šek na částku 160 tisíc, který si můžete sebou vzít do České Skalice. Rád, a tu částku si užít. Doufám, že jste spokojen. Jste spokojen? Velmi spokojen. No, tak to je dobře. Není zač. Mějte se hezky. Naschle. Zdá se, že dnes se všichni soutěžící hodlají spokojit s částkou 160 tisíc korun. Zdali někdo tuto hranici překoná, se dozvíme po následujícím rozstřelu. Seřaďte následující činnosti, které postupně provádíme při výběru peněz z bankomatu. Za A zvolíme obnos, za B vložíme kartu, za C zadáme PIN, za D zvolíme jazyk. Správná odpověď. Vložíme kartu, zvolíme jazyk, zadáme PIN, zvolíme obnos. Správně odpověděl pouze Oto Bílek. Zřejmě poslední soutěžící dnešního večera, Oto Bílek z Českých Velenic. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte. Vy jste truhlář, máte dvě děti. Je to tak? Ano. Vaše zájmy jsou stolní tenis, rocková hudba. Prozraďte nám nějaké kapely, které máte. No, začíná to od klasiky AC/DC, Metallica, pokračuje s tvrdší hudbou, Sepulturou, Konče. Takže tvrdý rok. Tvrdý rok. Tvrdý rok, dobře. Výhru byste věnoval na cestu po Šumavě. Cesta po Šumavě se dá realizovat poměrně za málo peněz, ne? No, ale já to potřebuju, protože 7 let bydlím na Šumavě teď a už jsem tam dvakrát zabloudil.
Takže by se hodilo i víc, když byste možná potřeboval bydlet po penzionech a tak. 5 kilometrů jsem hledal 2 hodiny, tak... 2 hodiny. A mezi tím jste utratil hodně peněz? 80 kilometrů jsem hledal. Tak dobře. V publiku je váš bratr Mirek, kterého zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďme se nezdržovat a přistupme rovnou ke hře. Uvidíme, jestli se vám podaří zdolat tu částku, nebo si vytvoříte podmínky, které by byly vhodné ke zdolání té částky 160 tisíc, které tady vyhráli soutěžící před vámi. Je tady první otázka za 1000 korun. Úplný notový záznam skladby se nazývá partnerka, partitura, participium, partikule. No, tak mělo by to být za B. Za B partitura. Je to tak? Máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000. Když se rozhodnete mimořádně dobře najíst, můžete tvrdit, že si dáte do nosu, do ucha, do oka, do břicha. No, a teď. Do nosu se říká napít, tak do břicha. Za D. A nebo že bych zkusil nápovědu na takovýhle jednoduché otázce. No, do nosu se říká napít. Dám za A. Dobře, tak dejme za A. Je to správně, máte 2000. Já myslím, že se to říká v obou případech. Dát si do nosu může znamenat dobře se najíst i dobře se napít. Tady jsme měli, hovořili jsme o jídle, ale každopádně jste udělal dobře. Třetí otázka za 3000. Je-li účinkování fotbalisty v nadcházejícím zápase nejisté, často říkáme, že nad jeho startem visí dvojtečka, středník, apostrof, otazník. Tak to je za D, jelikož jsem fotbal 15 let hrál, tak by to mělo být. Dejme D, otazník. Máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Kterým slovním spojením je často lidově označováno důvěrné sdělení? Mezi vámi hochy? Mezi námi dětmi? Mezi vámi jinochy? Mezi námi děvčaty? Tak je to za D. Mezi námi děvčaty, myslíte? No. Neříká se mezi námi nebo mezi vámi hochy? Možná v Praze, ale... Ale na Šumavě se říká mezi námi děvčaty. Přesně. Myslíte, že se sejde 10 chlapů v hospodě a řeknou si mezi námi děvčaty? Jsou takový případy. Dobře. Takže jde? Jde. Dejme jde. I chlapi si to říkají. Máte 5000. První záchytný bod, otázka pátá za 10 000 korun. Kterou z barev nenaleznete na známé francouzské trikoloře? Modrou, bílou, černou, červenou? Dám to publikum pro jistotu. Pro jistotu publikum? Dobře, zeptáme se tedy publika, zopakuje otázku. Kterou z barev nenaleznete na známé francouzské trikoloře? Za A modrou, za B bílou, za C černou, za D červenou. Hlasujte teď. Publikum si myslí, že je to černá barva, tedy za C. Teď, když už jsem trochu nepopřemýšlel teďka pozdě, tak jsem si to myslím taky, no, ale... Děkuju publiku, mělo by to být dobře, dáme za C. Dejme C. Barvy modrá, bílá a červená symbolizují volnost, rovnost a bratrství. Jste o trochu více vzdělán a bohatší o 10 tisíc. Je to správně.
Otázka šestá za 20 tisíc. Od roku 1888 byl u nás vydáván Otův Atlas světa, Slovník naučný, Svět pohádek, Atlas zvířat. Tak je to za B, Slovník naučný. Dejme B. Vycházel v letech 1888 až 1909. Byl to samozřejmě Otův Slovník naučný. Máte 20 tisíc. Tak. Závěrečný signál ukončil naší soutěž. Takže pro dnešek je konec vašeho trápení. Byl jste nervózní, že? Hrozně. Jedete zpátky na Šumavu nebo do Českých Velenic? Jedu zpátky na Šumavu. Tak já vám přeju šťastnou cestu na Šumavu. My se spolu ještě uvidíme v příštím díle. U dalšího dílu společně s panem Bílkem, který by jistě rád dostal názvu naší soutěže a stal se milionářem. Jak jeho snažení dopadne, uvidíme příště. Ti z vás, kteří by se rádi u nás zahráli a navíc si odnesli nějakou korunu nebo třeba 10 milionů, volejte na naše telefonní číslo 906 500 900 a třeba se štěstí usměje právě na vás. Čtěte také naše webové stránky www.10milionů.cz a zachovejte nám svoji přízeň. Hezký večer, naschledanou.